Radžníš je tady a s ním i siderický kompas. Už jsem chtěl říct tarocko. Takže siderický kompas, což znamená, že tady vykládám podle siderické inekvální astrologie, co znamená prakticky, že teda každé znamení je jinak dlouhé, třeba pana je obrovsky dlouhá například. A znamená to to, že to představuje přesně tu dobu, kdy slunce je skutečně v tom vašem znamení. Takže tak. Dívat se samozřejmě můžete na pořad i podle tradiční astrologie. Nechám to na vás. V popisku videa je kalkulačka, kde si můžete spočítat, jo, co jste za znamení. Tam zadáte svoje údaje, kde jste se narodili, kdy, tak a tak. A vyjdou vám tam ty klasické symboly. Takže hledejte symbol slunce, můžete si najít symbol měsíce a uvidíte, kde vám teda stojí a pak se podívat na výklad podle svého sluníčka, podle svého měsíce, podle svého ascendentu například. No a pokud samozřejmě někdo chce si porovnat vztahy v rodině, pochopit motivace druhého člověka, proč dělá, co dělá, tak si můžete pustit i výklad pro jeho znamení. Není to proto, že bychom se chtěli šťourat v jejich věcech, spíš jako pochopit nějaký věci a souvislosti. No, tak to by bylo snad všechno na úvod, co se týká té technické části. Teď bych rád řekl ještě jednu věc. 31. prosince se uzavírá vstup do návratu tvého srdce, což je online seminář, který jsem pro vás připravil. Pokud někdo potřebuje vystoupit z životní tíhy, jo, má dojem, že má to srdce úplně na kusy, možná je to ten nejlepší způsob v tuhle tu chvíli, jak jim to dát dohromady. A nechte si to přijít, dejte na svůj pocit, buď to je pro vás, nebo to pro vás není. Ostatní, pokud byste potřebovali, na mých webových stránkách je mnoho rozličných videovýkladů. Vyberte si podle své chuti. Nejoblíbenější v tuhle tu dobu je duchovní diagnostika a portrét životního partnera. Ty se tady tenhle měsíc hodně objednávali. Ale můžete jakýkoliv jiný výklad na jednu otázku, obsáhlý, když nedokážete tu vaši situaci dát do jedné otázky, jakože má třeba 5 podotázek, tak to je ten výklad, který nejvíc pomůže. Ale samozřejmě jsou tam i další výklady. Stejně jako další transformační procesy, jako jemný transformační proces, silný transformační proces a jiné online dálkové semináře kombinované s procesy. Takže tak. Dálkovou péči, tu už ani zmiňovat nebudu, je toho tam hodně. No, a já tady mám připravené karty. Karty jak nahoře, tak dole. Poslední dobou nějak ukazuju mimo kameru. Tak je zamíchám a vytáhneme jednu, která je společná pro všechny znamení a která se potáhne jako taková červená nitka tím výkladem. Takže prosinec pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu, ve kterém je 13. znamení hadonoše. No. No, tak ne, ještě mám míchat. Jo. Tak, to je ona. O, brána do tmy. Brána do tmy. No páni, na prosinec, no asi prostě budeme vstávat do tmy a chodit spát za tmy. Takhle jednoduše by to šlo vyložit taky, no ne? No jo, no, tak se pojďme podívat. Připravenost přijímat, ale že bychom se měli vyladit na to, být ochotni něco přijmout, to, co nám druhý nabízí, bez nějakých odmítání a vymýšlení, co říct na to, když nám něco někdo dává. Něco jako, že jednoduše děkuju za ten dárek, je nádherný. Třeba místo toho, no to sis neměl dělat škodu. Přijímat dary, i takové, které by za normálních okolností vám připadly, že mají postranní úmysly. I tyto dary jdou přijmout čistě. Děkuju za tvůj dar. Jo, a motivace není vaše jako polovina vztahu. Vaše polovina vztahu v tu chvíli je přijmutí toho daru. A vy tím něco léčíte v sobě a něco léčíte i pro toho druhého. Jo?
tak to mi chodí k té připravenosti přijímat. A asi se připravit také na to, že je potřeba naučit se přijímat omluvu od druhého člověka. Když se vám někdo omluví, tak tam nemít ještě 2 dny, 3 dny uraženost. Ježiši, něco aktuální, uražnější, viď? Se mi někdo teď omluvil, jsem to nějak jako nebyl schopný přijmout a říkal jsem si, ty jsi teda duchovní. Takže asi, co je poselství pro mě, no tady vidíte, že radši žádný svatý není. Neochota se narodit jako syntéza, tak to si necháme, protože nahoře máme světlo, takže oni na nás budou hodně svítit ze zhora. No, kde by ne o Vánocích, že? No, ale když na nás budou svítit, tak právě proto, abychom mohli projít branou do tmy. No jo, někdo by chtěl zdrhnout z té tmy. Tuhle se mi stalo, že jsem někomu vysvětloval, že kdyby byl světelný pracovník, tak bych mu řekl, tak tam zůstaň. Jo? A zdá se, že tahle karta v tuhle chvíli říká všem, zůstaň v té tmě, jako, nebo jdi do té tmy. A běž k tomu štědrovečernímu stolu, i když se ti k němu nechce sedat, protože tam vidíš už nějaký problémy, co tam budou. Světlo tě tam posílá. Důvěřuj v to, že jsi napojený a že skrz tebe proudí světlo, které tu tmu prostě rozpustí. Jo, taky mám vzpomínku na pěkný vánoční svátky. Bože. Takže tady vím, o čem přesně mluvím. Jsou to ty bílé spirálky, to je pomalu jak ty mžitky, co člověk má z té situace, jo, když se stane při tom štědrovečerním sezení. Takže dýchejte, ať ty spirálky jsou tím světlem, který rozežene jakoukoliv tmu, i když brána do tmy máme vstoupit do té tmy. No jo, máme být víc těmi světelnými pracovníky o Vánocích a chodíme říct o Vánocích. No. O Vánocích je to naše svatá povinnost. Být tím světlem pro druhé. No. Jakože v průběhu roku nad váma přihmouřej oko, ale o Vánocích teda asi ne. No. Tak se čekám ještě, jestli mi něco... Neochota se narodit. No to souvisí s tím, no, že pokud máte dost odvahy jako k tomu se narodit do nové situace, nového pojetí světa, nového vztahu, nové něco, tak potom jednoduše vy z té tmy jako, nechci říct, že vyjdete, vy ji opustíte. Jenže tady to všechno platí pro ty, kteří nejsou ještě ochotni se znovu narodit. Pojď mi tam teď chodí zanechte mrtví mrtvým. Že to je podobné. No asi si nad tím budete muset chvíli popřemýšlet. No. Nebo takhle popřemýšlet. Ono tady je takový jakoby souboj mezi takovou tou obecnou morálkou a takovým mistrovským pojetím života, kdy dělám to, co cítím. A když dělám to, co cítím, nejednám podle obecné morálky, pak můžu zanechat mrtvým. Jo? A pak můžu opustit tmu. A hold, ty, co potřebují být ještě ve tmě, v ní ještě pobudou. Trošku, když to teď vlastně říkám, tak se mi vybavuje, a zase nebudu daleko, Pán prstenů, kdy Gandalf s tou svou tlupou společenstvem prstenů jdou do dolu Moria, že? To je podobný, brána do tmy, to je vlastně podobný. No? A tam to otevírá slovo přítel v elfštině. Akorát si nepamatuju, jak se to řekne elfsky. No, takže možná, že skrze přítele se dostanete do pěkné šlamastiky. Pozor na to. Svíťte si pořádně, buďte tím Gandalfem. No to mi teď vlastně od minulé chodí furt, jakože už si musíte být světlem sami pro sebe. Jo? Vy si musíte představovat, že máte tu hůl, kterou rozsvítíte tu tmu. Vy jste tím světlem, vy, kdo jiný.
Kdo vám bude pořád svítit na cestu? Reč, niž ne. Já vám tady budu jenom něco možná odhalovat tu a tam, ale že bych vás, abych za vás svítil, no to nedělám ani za lidi v procesu. To je tam pěkně na šoupu do té odpovědnosti. Takže se snažte trošku. No pojďme se podívat spolu na to, jak se to odrazí v těch vašich výkladech. Už tady povídám dost dlouho, já myslím, že takhle to stačí a ty výklady to jako doťuknou. I když já se nebudu tentokrát příliš držet té karty a nechám jí tam prostě jenom energeticky působit a co vyplyne, to vyplyne. Tak. Milí hadonoši, já vás srdečně zdravím. Já už se směju, protože tuším, že se blíží konec mého natáčení. Po vás ještě natočím Střelce a mám to. No a než se doberu ke konci, tak rozložím kartičky ještě pro vás. No. Jestli pak to bude lepší poselství než minule, co myslíte? Brána do tmy je tady dole. A jak u vás mi přijde, že jak je v prostředku, že je to opravdu jak ta brána do těch skal, tam, kde stojí dole ten Gandalf s tím svým společenstvem prstenů. A když jsem u společenstva prstenů, tak mi přijde, že tady u vás je poměrně dost figurálních karet. No tak malý výklad. Král kalichů prostřed, vzhůru nohama královna mečů, páže mincí, páže mečů a císařovna. Zjednodušeně řečeno, pár, dvě děti a babička nebo maminka. Toto společenství stojí před bránou do tmy. No, stojí s kapsou poloprázdnou. Je tu netrpělivost té staré ženy, nebo té maminky, nebo té babičky. Netrpělivost a zároveň možná nějaké omezení fyzické. Císařovna stojí na hřebíkách, pan Rohlíček ve dvojce, mincí stojí na mořském ježkovi. Nešlápnul si někdo na něco ostrýho. Kolo štěstí se protáčí, nepřijel někdo někomu malíček na noze. To znamená, ta císařovna je trošičku v nebezpečí, že jí něco přejede prsty. Jo? A uprostřed stojí král kalichů, nebo spíš sedí, odpočívá, má zavřené oči, pospává. To mi trošičku představuje, jak jsem hovořil o tom Gandalfovi. No vlastně v těch dolech Moria sedí a čeká, že se rozhoduje, kudy má jít, že se nepamatuje tu cestu a vlastně až teprve ho vytrhne z toho polospánku de facto už, to, že ucítí přes nos proudit ten studený vzduch čerstvý a podle toho se pak v té tmě rozhodne. No a tady ta žena stojí vzhůru nohama, co znamená, ta už neví, co by, jo? A přitom její úkol je zabavit děti, nebo sklidnit děti, nebo odvíst ty děti. Možná odvíst ty děti, aby tenhle ten muž měl čas na propřemýšlení si svých plánů, jak udělat nějaké věci, udělat z ničeho něco,
a nebo naopak z něčeho nic, což taky je závislé na financích. Když si to uvážíte, třeba vystěhovat byt od nábytku vyžaduje jednak fyzické úsilí a jednak také mít to nějak kam odvíst, jo? Někde to uskladnit. Takže on tady přemýšlí o nějaké logistice, jako jak něco někam převíst anebo někam přivíst, když nemám peníze. A je to taková, jako je to provětrání jeho mozkových závitů. Zajímavé je, že jsou jako chladné po povrchu. Ale uvnitř se cosi rodí, nějaká myšlenka, založená na lásce. Páteř je fialová. Duchovní energie ho prostupuje. A získává v tom energii, sílu, tím, že o tom přemýšlí. Je zajímavý popis toho muže, musím říct. Že nějakým záhadným způsobem tyto tři osoby žijou pohromadě. I když nemusí být vyloženě k sobě jako rodina. Může to být jako nájemnice a pár, který pronajímá byt. Může to být naopak, ta, která pronajímá byt a mít tam pár. Může to být náhodné setkání tří osob v nějakém místě a teď to místo se snaží nějak zvelebit, nebo a teď tomu chybí ty finance a teď ta žena je jak natrní a teď ty dvě děti, které tady vytváří nějaký rámus, hluk a teď ten klid, který ten král kalichů potřebuje. Aby byli všichni spokojení. Aby byli všichni spokojení. Když otočím tuhle kartu a nebudu sem implementovat tu bránu do tmy, pak se to zdá všechno tak jako jednodušší. Ale přestane tu fungovat jako pojivo. Najednou se to začne všechno jako rozvolňovat. Najednou to nemá důvod být pospolu. Jakmile tu kartu otočím, tak mě úplně se zpevňují ty vazby. To znamená, že pro hadonoše je velmi příhodné, pokud se setmí v tom jejich životě, protože jejich vazby začnou být pevnější, svázanější, začne dávat všechno větší smysl a začne víc všechno spolupracovat. Takže požehnáním vlastně pro hadonoše je, když věci nejdou snadno. Když se v tom životě setmí a začne být špatně vidět, jak to bude s penězmi, jak to bude s bydlením, jak to bude s prací, najdu práci, jak se ty věci vyvinou, budu moct spustit korunu z ruky, anebo ne, jak to bude s tou mámou, uzdraví se, nebo ne. Ten moment začne dávat všechno jako hlubší smysl a ta propojenost těch lidí je taky hlubší a chodí mi i telepatické propojení těch lidí. Děti cítí, vnímají, jsou poslušnější, když to takhle řeknu, i když tady nejde o poslušnost, jde o to, že jsou klidné. Oni začnou být mnohem víc rozverné, jako nenaslouchající, nepřizpůsobivé ten moment, kdy to tady nebude. Takže i ta tma těm dětem pomáhá se jako přimknout, pochopit, hledat porozumění. Dává vám to smysl, když to říkám. Zároveň to všechny chystá na to přijímat, když je to možné a příhodné. Teď tady není co přijmout. Teď jsou tady nějaké dané věci, ty jsou akceptovatelné a akceptované. A jestli něco přijde, nějaká nabídka, nějaká práce, bude to jedině dobře, jedině super, protože si tím vylepšíte jako svoje věci. A to je všechno. Víc mi toho nechodí. Jako teď se zavřel ten vhled tím, jak jsem řekl tuhle poslední větu. Takže za mě jako dobrý, a přijde mi, že vám to prostě utužuje vztahy a teď to je jenom o tom důvěřovat, že tak, jak to je, je to v pořádku. Ty děti n-
Nevím, přijde mi, že jsou jako nositele nějakých poselství, že myšlenek. Jsou to jako vzkazy. Vlastně. A už je ticho, už mi nic nechodí. Tak jo, a my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.